Ahoj děti, stranu 16, nadepsanou B5 zakončíme třetím cvičením. Tak, jejda, delší zadání, tak společně. Podle příkladu škrtni geometrická tělesa spoj řádek se správným názvem geometrického tělesa a dopiš ho. No, v jednom zadání více úkolů. Tak to vememe. Podle příkladu škrtní geometrická tělesa. Tak v prvním řádku. 11 minus 3. Tady máme 11 geometrických těles, tak jdeme škrtat. Mínus 1, minus 2, minus 3. Tak když už jsem to poškrtal, tak to i vypočítá. Kolik se to rovná? Uuh. Bez jedné to bylo, 10 to a, a ještě bez dvou. Jo, 8. Takže 11 minus 3 rovná se 8, tak to mám tuhle tu část. Spoj řádek se správným názvem geometrického tělesa. Co to je? Jo, koule, koule, koule. Takže takhle spojím. A to je nápověda, takže to jenom opíšu. Koule. Koule. Jo. No tak na tom není nic těžkého, sice dlouhý zadání, ale tohle zvládnete. Takže jeden řádek jsem ukázal a ty další Vyřešíte, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jedem. Tak společně. 11 minus 9. Bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5, bez 6, bez 7, bez 8, bez 9, rovná se 2. A co pak, že je tohleto? Válec. Válec. Jo, valec. Nezapomněli jste čárku. Válec. Třetí řádek. 11 minus 7, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi. Rovná se. Čtyři. A jdeme psát. Cože tohle to je? Jehlan? Ne. Kvádr. Tak pozor, je tady. Čárka kvádr. Kvádr. Tak, nezapomenu. Kvádr. No a poslední, jedenáct bez šesti, bez jedné, bez dvou, bez tři, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, rovná se pět. Já takhle to tam musím chytnout. No a tady mě zbyl ten jehlan Je. tady zase nezapomeňte tu tečku. Tak výpočty, výpočty máme správně, máme správně a teďka, jestli jsme to dobře i spojili a napsali, tak koule, válec, kvádr, jehlan, fajn, paráda. Takže jo, další cvičení za námi, procvičené počítání, Počítání 11 minus, no a trochu procvičená pro geometrická tělesa. Paráda.